tato. Dobrý, mamu. Tomu já říkám kumšt. Jako živej. No vidíš, takovejhle to nešlo a teď to najednou jde. A tamhle ten je čí? Zdeněk Troška, režisér pohádek a lidových taškařic. Navštívili jsme ho v Jihočeských Hošticích, kde před 37 lety natočil film Slunce, seno, jahody a započal tím fenomén, jaký v Česku nemá obdoby. V následujících minutách mimo jiné uvidíte, co se stane, když Zdeňku Troškovi někdo naruší natáčení a že i rozhovor s Filipem Nesládkem z Boršova pro něj byl natolik důležitý, že ho pro jeho dokonalost dokázal hned několikrát bezprostředně přerušit. Tak jdem? Tak pane Troško, dobrý den. Dobrý den. Jihočeků. Děkuju, že jste nás přijal tady ve své domovině. Rádo se stalo. Měl bych na vás nějaké otázky. Ano, to mě je jasný. Ptejte se. Dobře. Tož se ptejte. Mně přijde, že spoustu režisérů se vás snaží napodobit a mají tendenci točit podobné odlehčené komedie, ty lidi na to do toho kina nepřijdou. Tak by mě zajímalo, čím to je. No to se musíte zeptat těch lidí, já to nevím. Tak co vy tam dáváte teda za koření, že to tak funguje a ty lidi chodí do kina? To nevím, halejte, já si myslím, že já jsem se nesnažil, ale udělal jsem to, ten příběh tak, jak jsem ho znal tady z těch Hoštic. Protože ty hlášky, které se tam v tom filmu jako objevily a ty situace, tak to opravdu se stalo. To jsou prožitky, to jsou opravdu výrazy, tak jak se to tady používá. A zřejmě to je asi taková ta česká nátura, která oslovila spoustu lidí a ty říkají, sem přijíždějí daví lidi, říkají, pane Troška, to je jak u nás, vy jste musel být u nás, to je pravda, to jsme my Češi a tak dále. A oni se s tím sotožnili a tím pádem tomu uvěřili a ten film si oblíbili. A jestli jste se všimli, zatím se toho všim jenom jeden člověk, všechny filmy, které točím, jsou v létě. Aha. Takže všude svítí slunce. A už jenom to, když svítí slunce, tak v podstatě to udělá tu atmosféru toho léta, té pohody, té radosti a je to o tom. Já jsem měl takovou smůlu, když jsem nastupoval na Barrandově, tak jsem dělal první film koncem listopadu, začátku prosince jako asistent ještě, jo. To bylo Signum Laudis, tam pršelo, tam opravdu hnus zima, bahno, hnus fialovej. Z toho jsem přišel k paní režisérce Plívové Šimkové na film Krakonoš a lyžníci. 3,5 měsíce na sněhu, v zimě, děs a běs, a řekl jsem, a ne, dost. Nic, budu točit filmy jenom v létě, protože já jsem letní člověk, jako. Já zimu to, já bych mohl prospat jako medvěd, ale jak přijde jaro, prožiju, teda se zbudím, léto prožiju na plný pecky, na zimu, no na podzim se ze mě stává kuře melancholik a v zimě to se mnou není žádná řeč. Takže kdybyste měl říct jeden prvek, který spojuje vaše filmy, tak je to slunce. Tak je to slunce. Ano, slunce. To je hezký. Jaká je vaše největší motivace k natáčení filmu? Dělat lidem radost. Potěšit lidi, protože ten život je čím dál tím víc daleko složitější a nelaskavější. Lidi jsou čím dál tím zlejší, nemusím říct, že jsou, ano, lidi jsou zlejší, oškliví jsou na sebe a to mě hrozně trápí. Tak ještě, abych se na to díval v televizi, tak to ne, tak já jim aspoň dám nějakou srandu, nějakou komedii, aby se zasmáli, aby zapomněli aspoň na hodinu a půl na ty svoje trable a aby se odreagovali a potěšili a tak dále. Takže když se v kině zasmějou vašemu nápadu, tak je to skvělej pocit. Ano, tak to je ten Oscar, jo. Mně přijde, že hodně režisérů dokážou o svých filmech vést sáhodlouhé intelektuální debaty. A vy to tak nemáte? Já nejsem intelektuál. Já jsem kluk z Hoštic, víte? Tak je to o tom, to je. Ne. Podívej se na to a pak mi řekni, líbilo, nelíbilo, to stačí. Já o vás vím, že když za váma člověk přijde, třeba na ulici, a požádá vás o roli, tak vy jste schopnej mu ji dát. Když vidím, samozřejmě, že ten člověk je schopný, to odhadnete, jakou podle mluvy, podle gestikulace, podle toho, jak reaguje, tak si ho vemu do filmu a vyzkouším. Akorát jednou v životě se mě stalo, že člověk, který byl úžasný, samá sranda, byl bezvadný, tak jsem ho obsadil do svého prvního filmu, to byla Botamene Melichar a do malinký roličky tam takový. A když jsme pustila kamera, a byl od filmu ten člověk, ještě navíc, on úplně skamenil. A nebyl schopný říct ani, jak se jmenuje. A jak se pracuje s takovým nehercem teda? No s tím šikovným nehercem se pracuje dobře teda, abych to dopověděl. Musíte se snažit ho zbavit trémy, ostychu
a aby nehrál, aby byl sám sebou. V momentě nemůžu chtít, když jsme tady točili, aby prostě tady nějaká babka a tamhle teta, aby hráli jako Růžičková nebo Jirásková nebo Krečmirová, to ne. Já jsem se snažil, aby ty babky byly sami sebou a oni se mě neseděli, protože mě znali od malička, že jo, já tady žiju celý život. A aby zase ty herci nehráli, jo, Jiráskové, já to jsem snažil, aby nehráli, aby byli takový, jako kdyby byla doma u sebe a tím pádem se to tak jako nějak vyrovnalo, ty rozdíly a ty babky byly tím pádem o to hodnověrnější. Takže vlastně ta kombinace je důležitá. No. Vaše filmy jsou ale také zároveň pověstné tím, že ty herci na tom svým výkonu jako hodně přidávají, že to má až takovej skoro divadelní charakter. Helejte, takhle, protože to je pochopitelně bláznivá komedie a je to nadsázka. Já vám něco řeknu, měl jsem takový rozhovor z kritiky a tak a podívejte se. Francouzi mají Louis de Finesse, mají bažanty a tak dále. To je všecko taky lehce přes. Jo, to nemůžete hrát jako normálně v té Vilně, protože to by bylo úplně něčem jiným. Louis de Finesse tam dělá neuvěřitelný krávoviny a lidi se mu svíjou, i když ví, že to není možný. Angličani mají mistra Beana. A Češi mají trošku. Tak já to nehraju. Ale my máme svůj osobitý humor, který když se lehonce nadsadí a lidi na tu nadsázku jako kývnou, přistoupí, tak je to v pořádku. Jasně. A tady vidíte, přistoupili a pokud se řekli o nějakém filmu, že je kultovní, tak si myslím, že ty Slunce se na kultovní jsou už. No určitě. Zároveň já o vás vím, že vy máte rád vážnou hudbu. No, tak vážná hudba je, to je moje životní vášeň veliká. Tak proč ve vašem filmu nikdy nehrála Bachova symfonie? No, vidíte to, no, takže jako... Do komedii to nepatří. Do komedii to jako moc nejde, no. Tak kromě vážné hudby vím, že taky máte rád klasický umění. Jako jak myslíte, jaký? K obrazy. No tak to jistě, no samozřejmě vůbec. Architektura zajímá, historie vůbec, jako obrazy, muzika. Já znám historku, že jste dokonce nechal rekvizitáře v pohádce vyměnit obrazy, protože patřili do jiného období, než to... Kdo vám to řekl? Tak mám nějaký zákulisní informace. Ano, to nebyla pohádka. Ty pohádky by to ani až tak nevadilo, ale točil jsem v roce 1984 historický film na motivy povídky Aloise Jiráska Poklad. Poklad hraběte Šamaré. A pan architekt Olin Bosák onemocněl a jeho asistent měl jako tu záležitost dodělat. A režisér vždycky, když skončí natáčení toho dne, jde schválit dekoraci na den příští. Mm-hmm. A to se měla točit ta scéna, jak ona paní baronka, no paní hraběnka Blanka Bohdanová má narozeniny, jako se sejdou hosté. A já jsem šel do té dekorace, to bylo v ateliéru číslo 5 na Barandově, kde byl postavený ten sál. A tam měl ten asistent pana architekta a já jsem říkal, no dobrý, tak žertýři. A on na mě se koukat a já říkal, no, počkej, to jako co? A on říká, jako co? Já to myslíš jako vážně? Jako co, no s těma obrazama? A on říká, no, jeba, prosím tě, my odehráváme příběh v roce 1781. Jasně. A to jsou obrazy, to je Biedermeier a tohle to je druhý rokoko. To jsou obrazy, které jsou o 80 let, 60-80 let pozdější. Mm-hmm. To se na to myslí vážně. Tady vidíte, že režisér by měl být jako erudován po všech stránkách, aby ho nikdo takhle nemohl. Na to jsem se chtěl zeptat. No. Takže všeobecný přehled pro režiséra je důležitá věc. Ano. Ať je to jako historie, ať je to kostým. A teďko musíte nejenom, že budete dělat film jako renesanční, ale musíte vědět, jaký kostým se nosil v renesanci v Česku, jaký se nosil v Německu, jaká byla francouzská renesance, jaká byla italská renesance, nebo anglická. Každá ta země měla jiný styl. Takže to není jako třeba na sranda, že? Scénáře si teda píšete sám, asi ve spolupráci ještě? Většinou teď ještě spolupracuju třeba s kolegou, Markem Kališem, mm-hmm. On je o 20 let mladší, takže on už do toho nese takový ten novější pohled, jestli mě rozumíte třeba, mm-hmm. Jako jo, já jsem ta stará škola, mě učil pan... Vy už neexperimentujete? Ne, moc ne, ale on už jako, je třeba ve střížinka, to je zdlouhavý, tady se to může střihnout a tak, takže jsou to ty druhý oči, které jsou velice důležitý, no. A vy jste teda... Kromě komedií známý také jako režisér pohádek, tak by mě zajímalo, jak vytvořit takový pohádkový svět, aby fungoval. Tak já pohádky miloval už od dětství, samozřejmě mě četli doma, pak jsem si je četl sám
a do dneška je čtu a pořád po antikvariátech hledám staré pohádkové knížky. Mám jich doma na asi 300. Ale můžu vám říct, že pohádka má prostě svoje zákonitosti a v momentě, jak je porušíte, tak se vám to vymstí. Pohádka je jasná, přehledná, jednoduchá. Tady je dobro, tady je zlo. A hotovo 20. Jasný boj, jasný soupeření a musí pochopitelně vyhrát. Vyhrá to dobro, protože jinak by to byla současnost, že jo? Nebo to by byla balada. A není už ale český čert, vodník a princ za Zenitem? No, když si budeme hlídat svou pohádku, tak nebudou, jsou pořád milí, protože náš český vodník, český čert je český. Já jsem malej, ale šikovnej. Vy jste pověstný tím, že u vás na place panuje jako idylická atmosféra až? No musí, protože jakou náladu má režisér, takovou náladu má celý štáb. A když jste se všema kamarád a ráno vystoupíte z auta, můžete mít 1000 problémů. A můžete mít 1000 problémů, ale ty musíte nechat doma. To je vaše soukromí a to tam nepatří. Paní, my tady natáčíme, to jste nevšimla? To pojďte klidně se vyfotit. No, že to si nechtěla vyfotit. Ty jste mě zkazila celý film. Ne, já si dělám srandu. To je, to je zážitek. No, to je. Jsme z Olomouce. Z Olomouce, pojďte tu na světlo. Já jsem úplně rozklepali nohy. No to já vidím. Jak jsem vás uviděla. Pojďte. Ježíši. Tak. Jo, jsme tam barevný čerokouhlí. Tak jo, děkuji moc. Mějte si, jak se klepu. Já to vidím, jo, že já jsem na vás věděl. Vy musíte brát, to byla role, rozumíte, jo? Ježíš, doufám, že nebudeme ve filmu. No, já vás vystřihnu. No, teď jsem vám no to chtěl mít, prosím vás. Vyžen. To tam nedávejte. Ne? Ne, to by vás rovno poslali do filmového důchodu. My jsme tady na dovolené, jsme z Olomouce. To já už jsem dávno ve filmovém důchodu, 4 roky. No, myslím takhle, že by, už jste nedostal žádnou. To já už se nedostanu nikdy. Ne, dobře. Ne. Tak jo, mějte se fajn, taky naschle. Chcete hodně fotku? Pojďte. Dneska děkuji. Takže já přijedu na plac, vylezu z auta, ahoj lásko moje, potrání se všema a v nich spadne to určitě napětí a najednou mají všichni obrovskou pohodu a tak dále. A to se odrazí v tom filmu, zvlášť když pracujete s nehercema potom, že jo, že jste na ně vlídnej, hodný, sranda a tak dále, ty lidi se uvolní, protože každý má prostě, pan režisér bude křičet, jo, to znají z těch filmů, jak režisér mlátí scénářem vozem a šlepe po něm, že jo, škrtí jerečky a tak dále, ale je to o tom, že ta nálada tam musí být pěkná, dobrá. A pak ta práce je daleko jako ulehčená. A hraje v tom roli i to, že jste skvěle připraven? Takže vás nemůže nic rozhodit? Ano. Já jsem takový člověk, který to má opravdu pinktlich. Čím příjemnější práce na place, tím, nebo já to řekl obráceně, čím je lepší příprava doma na papíru, čím máte lepší připravený scénář, tak tím je potom snažší práce na place. No. Protože já si to s asistentem všecko objedu. Najdu si, sami dva si najdeme ty místa. Mm-hmm. Můžete to vypnout, ten motor? Čumáku. Prosím vás. Má odevřený okýnko. Teď ho zmáčím. Promiňte, prosím vás, můžete vypnout ten motor? My tady natáčíme. Prosím, děkuju. Teď může ještě být zemětřesení a je tady všecko. Tak, takže jedeme znova, jo? Musím učesat zase, tady je rozvrkočený. Já se svým asistentem si všechny ty místa, kde chci točit, v obědu. Najdeme si je sami. Já jsem nikoho netáhám sebou celý štát, to nemá cenu, jenom držuje. Jsou potrvávání, zase musí do kopce, zase tam na tohle ne. Všechno si to objedeme sami. Potom, když už je scénář hotový, tak si tam zase zajedeme znova. Řeknu, tak tady jde záběr jedna, to by mohlo být tady odsaď, nebo takhle si to najdeme to místo, moc si to zapíše, eventuálně nafotí. Tady to bude druhý záběr, tady to uděláme takhle, tohle to je hezčí, tady odsaď, tak. A takhle, když to máte už udělaný, připravený celý film, tak když já přijdu na plac, tak Marek tam přijede, už má ten první záběr připravený a hotovo 20. A když už dodělávám první záběr, už má připravený druhý a tak dále. Takže ta směna je od 7 do 7
A kolikrát se nám stalo, že jsme třeba v půl čtvrtý, ve čtyři, půl pátý byli hotoví. Mm-hmm. Jenom díky tomu, že to odsejpalo. Že všichni věděli, co mají dělat a kde bude kamera, jak to bude, tady budou koleje, tamhle připravte, taky tamhle tohle. Tak tady stavěli koleje, tamhle stavěli koleje a už to jelo. Yeah, takže jak opravdu záleží na tom, na té přípravě. A když přijde nějaký umělec ráno ještě po nějaké pitce, na plac, nemůže se pamatovat, že je půl jedenáctý a říká, jak to uděláme takhle, takhle, tak no, takhle, tak postavte, prosím vás, ty koleje takhle, jo, tak to staví ty koleje, tohle, teď přijde, koukne na to, to se mně nelíbí, postavte je takhle, tak to bourají a staví, no tak to nejde takhle točit, to by mě šert vzal. No, no, tak je to opravdu takže příprava, o přípravy, ano. Příprava je důležitá. Tak jo, co máte na lidech nejraději? Jejich radostnost. Já mám rád veselý lidi. Bezproblémový, pohodový. A co vás naopak mrzí na lidech? Ta jejich taková nějaká, oni jsou všichni jak... To puším jak kyselá prdel. To musím říct, tak jak by řekla Kelíšová tady v Hošticích. To je nuzmele prostě dublejt. Oni se tváří, mladí lidi, a oni se tváří, jako kdyby, já nevím, jste mladý člověk, smějte, usmívejte se. Žijte něčím. No, Tak tohle budou sledovat mladí lidi, takže jo. To je přímo pro ně, pane Trošku. Musí si najít něco, každý den si musíte jít nějakou radost, každý den si musíte jít něco, na co se těšíte. No, jasně. A o tom to je. Mm-hmm. A ne, že jako, co budu dělat zítra, nevím, až to bude asi no. Tak to čumí do toho mobilu, to je šílený, jo, nebo tohle. Já mám mobil z konce 19. století a hotovo 20, nic jiného neumí. A jsem taky spokojený. No, co máte na životě na vesnici nejraději? Ten klid, tu pohodu, tu volnost obrovskou. Já si tam vylezu nahoru, v Sosnovci, tam mám lavičku. Mm-hmm. A vidím celou tu Šumavu od Sušice v podstatě, až můžu říct, když vylezeš trošku vejš, vidím na Kleť nad Budějovicema, Libín, Bobík, Boubín, Modrava, Kvilda, Javorník, no to je nádhera. Tam sedím, mám tam svou knížku nebo blog, když mi to napadne, zapíšu, když mi nenapadne, lehnu si doma té doušky. Díváte Pánu Bohu do oken. To je krásný. Vy jste Slunce, Seno komentoval slovy, že se toho na té vesnici semlelo tolik, že by to vydalo na seriál. No, to je pravda. Tak by mě by zajímalo, kdyby teď měl vzniknout, to je jenom jako absurdní, ale kdyby teď měl vzniknout seriál Slunce, Seno, co se od posledního dílu tady v Hošticích semlelo zajímavého? Ježiš, tady se toho stalo. Ne, můžu vám říct, že opravdu... Když jsme točili Slunce, Seno, Jahody, tak nás vůbec nenapadlo, že by to mohlo mít pokračování. Mm-hmm. To bylo v tom roce 83, 37 let, že jo, už. Vůbec nás nenapadlo, že to bude mít takovýhle ohlas. U těch lidí to, jako, to vůbec ne, to jsem to zkoušel dělat jako taková srandička, tak. A dokonce jsme měli takový nápad, jako natočit, že Slunce, Seno, Ufoni. Mm-hmm. A pak bohužel se stalo, že začali umírat ty lidi. Mm-hmm. A kdyby tam nebyly ty figurky, na které ty diváci byli zvyklí a měli je rádi, ať to Bakelíška, doktor Kája, předseda, Škopek a tak dál, babička v posteli, tak to už by nebylo ono. Mm-hmm. Tak jsme to opustili, že jo, rozumíte. Ale jako ta vesnice se změnila, ať je to jak chce, po té revoluci a do dneška je to úplně něco jiného, protože ty starý vazby rodiny, jak bych řekl, mm-hmm. tak ty jako nějakým způsobem tím, že ty lidi zemřeli a odešli, zanikli a ty mladí mají úplně jiný pohled na život, mm-hmm. a už je ty vazby rodinný nebo příbuzenský nedrží. Díky tomu, že teda přijedou ty luvčáci, jak se říká, Pražáci, mm-hmm. a tak dále, a ty baráky koupí, tak je zachrání. To je obrovský plus, ale většinou už je to, i když se snaží, já jsou bezvadný a lidi mají tady rádi, jako to musím říct, že teda jako zapadli sem, tak už to není, už tam není to rodinný, ty klány. Ano. Mm-hmm. Tyhle ty Hošice je malá vesnice, 80 čísel, a můj otec i moje matka byli ze stejné vsi, mm-hmm. takže tady bylo otcovo příbuzenstvo a matčino příbuzenstvo. Byla samá teta, i ta Kelišová byla teta, mm-hmm. i ta Konopnice byla teta, z matčiny strany, že jo, příbuzný teda. Takže to byla taková velká rodina.
No. A tohle mizí postupně. To mizí, no. Bohužel ty starý vazby tím, že ty lidi umírají, zanikají a ty mladí už mají jiný prostě zájmy a mají jiný kontakty se světem, než to bylo přes tu, která přijela z Volině na návštěvu a přinesla drby. No. Jaká bude česká vesnice za 20 let? To ani nevím a ani to vědět ani nechci, protože už, když jsme dělali Babovřesky, tak už ta vesnice je tam jiná. Mm-hmm. Všimněte se, tenkrát, když bylo to slunce seno, tak to ještě nebyly žádný mobily, nebyly žádný, já nevím, videa a tak dále, to začínalo teprve. Tak ta vesnice byla furt, ty lidi byli furt venku. Uh-huh. Ty furt tady seděli, posedávali na lavičkách a tam na prázdních a tak dále, besedovali, kecali a tak dále. A teď jsou všichni zalezli doma. A teď jsme hledali nějaký místek natáčení a na ty Babovřesky tam, uh-huh, aby jsme se nemohli dopídit nikoho, kdo by nám řekl nějaké věci, které jsme potřebovali vědět, protože všichni ty lidi byli zalezlí. Děti ve škole, dospělí v práci a důchodci seděli doma u televize a koukali na seriály. Jasně, no. A my jsme chodili od chalupy a zvonili jsme, někdo vylez, někdo nevylez, ale ta náves byla prázdná. Navíc ještě, jako když já jsem byl kluk, tak tady běhal všechen dobytek, husy, kachny, slepice, všecko tady bylo. Uh-huh. No. Takže takhle, no. Takže někdo napsal v novinách tenkrát, že tam nemám žádný komparty, ale oni tam ty komparty nejsou dneska na vesnici žádný. Kdyby se tu nebyli my, teďka... Turisti, ne, teď jsou tady turisti. Musím říct, že opravdu teda jako... Proslavil jste to tady hezky. Co? Vypadáte blbě na fotku, no, to musíme znova, honem, slečno, pojď. To jsem v životě netušil, že v podstatě to bude mít i takový hled, 630 let od premiéry a tady je narváno, tady lidi jezdí, to je šílený, no. Ještě dobře, že jste přijeli takhle ráno a už tady to jste viděl. No, no. Ale převčírem a předtím to bylo šílený úplně. No. Viděl Miloš Forman Slunce seno? To nevím, ale vím, že nějaká taková ta pražská kritička se ho zeptala, co říká takovým filmům jako Pokleslým, jako je Slunce seno. A Miloš Forman odpověděl, chodí na to lidi? Chodí. No tak o čem je řeč? Říká se, že pro tvůrce jsou nesmírně důležitý lidi, který má okolo sebe. Určitě. A pro vás byla takovou velkou životní oporou herečka Helena Růžičková. Tak by mě zajímalo, čím je pro vás nenahraditelná. Halíte, Helena byla, my jsme v podstatě byla jedna duše ve dvou tělech. My jsme byli úplně stejný, jako jo. Znali jsme se 30 let. Holka moje. Takže úplně stejný názory a stejný pohledy na věta a stejný způsob žití a náhled na život a všechno tohleto. Takže Helenka byla úžasná, ale hlavně Helena to, co měla na srdci, to měla na jazyku. Ta se s nikým nepárala, to řekla na rovinu. Já! Hajzle jeden. A tak to vy máte taky. No právě, mám to kolikrát přes zubu, ale už mě nikdo nezmění. Ne, protože lidi si dělají spoustu problémů tím, že se bojí nebo neumí pojmenovat věc pravým jménem. Mm-hmm. Začnou lhát, obelhávat sami sebe, ty druhý a tak dále, zamotávat se do toho a pak se z toho zblázní. Že jo? Mm-hmm. Ale když tu věc pojmenujete ve vztahu, nějak nefunguje, musíte si sednout, svíčka, květ, vínko červené, drahoušku. Tady je tohleto a tohleto, nelíbí se mi tohle, jak byste to mohli, jo, mně se nelíbí na tobě tohle, tobě se nelíbí na mě tohle. Každý ten vztah je kompromis. I ten film je kompromis, protože napíšete si to tak nějak, vymyslíte si to tak nějak, ale když přijdete na ten plat, tak jsou tam určitý věci, které vám nedovolí to natočit tak, jak se to předpokládá. Tak furt musíte hledat, furt musíte improvizovat, aby to bylo takový nejlepší, jo. A v tom vztahu to je to samý. Jak často si na Helenu Růžičkovou vzpomenete? Každý den. Protože ta Helenka, to opravdu teda, to byl fenomén. No. To byla právě tou svojí přímostí, nechci ty prostořekostí, to byl tam taky, ale to patřilo k jejímu naturelu. Ona se s nikým nemazala. Mm-hmm. Kolikrát jsem byl svědek toho, že někoho poslala do pryč, abych mluvil spisovně, hezky, a ty lidi se třeba mohli urazit, a pak přišli dřív nebo později a říkají, Helenko, my se jdeme omluvit, protože si, nebo vy jste měla pravdu. Jsem opravdu taková kráva, jak se to řekla, jo? Takhle. Najednou začal přemýšlet o tom, jak to tahle neřekla. Mm-hmm. Pak říkají, ty vole, ona měla pravdu. A hlavně ta Helena uměla ten život jako si užívat.
těšit se ze všeho. Té ráno probudila, svítilo slunce, už měla radost. Udělám si dobrou snídaní, už mám radost. A to já mám taky takhle. No? Já se udělám 4 volský voka k snídaní a jsem nejspokojenější troška na světě. No, takže jako mě nemusí. Nečtu noviny, nekoukám na zprávy. Takže jste vlastně šťastný člověk. Já jsem šťastný člověk, ano. Ano, musím říct, že Helena měla pravdu, že jsem narozen na šťastné planetě a to je pravda je. Taky mě věštila z ruky. Ty jsme tady čekali, až vyleze sluníčko. Říká, ukáž člověč, no nekecej. Ty máš teda, to je čára života, to je linie života. Chlapče milý, ty budeš žít až do smrti. Do těch filmů ještě bude. To neřekla, ale jako měla obrovský smysl pro humor a na všechno se dívala z nadhledu toho humorního. Co teď připravujete? Začali jsme s kolegou se zamýšlet nad jedním příběhem, takový z maloměsta, s takovým lehkým nadhledem, ale zase by to nebyla taková třeskutá komedie. A přišla korona a já jsem to bral jako pokyn z nebe, dej si oddych trošku. Takže tak jsem vzal ty papíry, hodil jsem je dolů do šuplete a nedělám nic. A zase za čas vytáhnete určitě. Jo, určitě, no. Až to naskočí zase tady. Takže zatím nic jako čtu, jim a spím. Krásný. To je nádherný život. A potom, já už jsem v důchodu, už jsem 4. rok v důchodu. A to je úžasný pomyšlení, že už vlastně já už nic nemusím. Víte, co to je? Já už nic nemusím. Můžu, když chci, ale nemusím. Perfektní, a to je fantastický. Perfektní. Fantastický pocit. Pojďte, já vám ukážu. No, víc, no. Támhle. Támhle ten bílej, jo, vidíte? Támhle ten bílej a naproti byly ty konopní kout. A tadyhle takhle, k těm černým vratům, tam jela ta postel s tou bábou. Támhle jsme na silnici měli kameru. Támhle jsme je roztlačili. Pozor, ale ta postel, ta byla vyrobená na Barrandově a měla řízení a měla i brzdu. To nebylo jen tak. Zdeněk troška svoji rodnou vesnici Hoštice proslavil natolik, že se po ní dnes nemůže vlastně ani nerušeně projít. Ale jak vidíte, zůstává pozitivní za všech okolností. A jak by jistě potvrdili všichni, kteří ten den do Hoštic přijeli, svojí energií a pozitivitou dokáže nabít i všechny okolo. Myslím, že tohle je skvělým důkazem toho, že svoje filmy dělá skutečně pro lidi. Na co jste, pane Zdeňku Troško, v životě přišel? Že život je krásný. Ať je to jak chce, je opravdu... To nám řídil kameraman teďko. Že život je opravdu krásný a že stojí za toho žít. Lidi si musí najít ten život, aby se do něj vešli, aby si ho udělali krásný a aby se jim v tom dobře žilo. A jak říká Míša Kuklová, moto úžasný, hezky žít, hezky žít a mít radost ze života. Jasně, tak děkuju moc. Taky. Mějte se krásně. Kazili jste nám film. Líbil se vám dnešní rozhovor a chcete ty příští sledovat bez reklam, vidět kompletní nesestříhané verze, podcasty nebo mít možnost položit budoucímu hostovi otázku? Proč nemáte rád Harryho Pottera? Můžete naší tvorbu podpořit na Patreonu a vybrat si jeden z balíčků odměn.